Přemýšlíte, jak hezky a smysluplně strávit předvánoční čas? A nejen ten. Lámete si hlavu nad tím, co by přineslo radost vašim blízkým? Pak pro vás mám tip. Tip na dárky, které přinesou trvalý užitek do života. Které nejenom přinesou radost pod stromečkem, ale které mají tu moc transformovat váš život nebo život vašich blízkých. O čem je řeč? Jsou to online programy, které jsem pro vás vytvořila na témata vztahů, intimity a osobního rozvoje. Tajemství šťastného vztahu, které transformuje vztah, ať už v každodenním životě, anebo v oblasti intimity. Programy, jak se otevřít do vztahu pro ženy, které by si chtěly přitáhnout toho správného partnera. Programy, jak uspokojit ženu. Pro muže, kteří by rádi potěšili svou partnerku, tak aby byla víc šťastná a víc sexy. Program Láska je tvůj zdroj pro ženy, které si přejí zažívat lásku v sobě. Takový hluboký klid a spokojenost, která se pak přelévá do všech oblastí jejich života. A v neposlední řadě program Jak žít své sny, ve kterém vás provedu nejenom tím, jak si splnit svá přání, ale i jak vůbec poznat, co jsou ta hluboká přání vašeho srdce a jaká vnitřní přesvědčení vám v jejich naplnění možná brání a jak je zhmotnit, pokud možno, co nejdříve, tak aby přinášely užitek vám i všem zúčastněným. A právě teď je prodej za zvýhodněných podmínek i s mnoha bonusy. Neváhejte a běžte se podívat, co jsem pro vás připravila. Chyťte svou příležitost právě teď.